close to the speed of light is a kind of elixir of life. Because time slows down close to the speed of light, special relativity provides us with a means of going to the stars. Zdravíčku, dámy a pánové. Mě zajímalo, kolik streamů jsem začal tím, že jsem otevíral pakovku. Nezdraví. No nic. Vítám vás u dalšího streamu zase zde. Na Twitchi. Dneska to mám nealkoholické pití. Zatím. I když. Jo. Limonáda s tonikou příchutí. A zdravíčko, Jirkoši. Dneska tu mám pití tomuhle. Tohle, Kinley. A ten kvůli tomu, že Birel nebyl dostatečně vychlazený. A alkohol zatím brát nechci. Pak jsem tam měl ještě Coca-Cola, to jsem nechtěl. A ještě co tam mám? Jo, energiťák, a ten jsem taky říkal, že ne, takže jsem skočil po Kindly. Jsi řekl? Nevím, jestli jsi někdy měl Kindly. To je prostě tonik. Limonáda z příchutí toniku. Má to takovou hořko. Hořko kysela sladkou chuť. Nejlepší Kindly, co mi chutnal, bylo asi... Ne, nepůjdu si to po chvilku, ale jedno kidle mi fakt chutnalo. No, asi tak. Já bych si to sám nekoupil, kdybych nezbíral ty plechovky. Teď mi připomíná, že moje sbírka plechovek se trošku rozrostla. Jenom... tady... Tady... A tam až dozad. Maličko. Maličko se rozrostla ta sbírka plechovek. No asi Minecraft, nebo chceš zapnout ETSka? Jako já nevím, co jinýho bych zapnul. Můžu zapnout jako indie rolát, aby zase nikoho nezajímal, takže buď Minecraft, nebo ETSka. Nebo bych mohl konečně... No. Mám úplně stejný pocit k tomu, že ETS je nejlepší bez streamu, protože na streamu to není záživný a u TS se aspoň můžeme bavit. Hele, řeknu ti to takhle. Na streamu k pokycání je lepší Minecraft než ETSka, dle mého názoru. Z toho důvodu, že u Minecraftu ten... Protože když člověk streamuje Minecraft, tak tam může aspoň něco dělat u toho. A tím pádem, kdyby náhodou někdo odešel, tak stále má co streamovat. Zatímco u ETSek tam... ETSka na streamu by byly dobrý, jenom pokud by bylo dost lidí na streamu. Tak to řeknu. Jo. Anyway. Ještě než to zapnu. Musím jednu věc otestovat. A jestli mi to zase řekne, že to nebude fungovat, tak mě jebne. Jo, login. You didn't remember. To mají být... Emotion!
Channel damage. Yep, funguje to. Včera jsem to nastavoval a vůbec mi to nefungovalo. To jsou prostě sound efekty na stream. Takže vy se prostě můžete už jsem je tu jedno měl, ale přidal jsem tu další. Například jsem tu přidal. A ne, mám pojty. Teď to zkoušet nemůžu. A mě se pointy nepřidávají, proč jsem streamer, takže to můžete vyzkoušet hledat, tak vy. A zdravíčko, Půlkanuk. Ale myslím, že nejlepší, já vám to můžu pustit. Teď by mě zajímalo, Jurko, že to jsi byl ty? Ale jo, jde to. Wait a minute. jde to, ale jde to. Jsem rád, že to funguje. Ano! Ano. Takže tak. Takže máte zase s čím si hrát. A čím mě vylekávat, když to nebudu čekat. Protože jsem si jistý, že mi to vylekají. Jakmile se to pustí, když to nebudu čekat. A co ty Půlkanu, jak pak se vede? Tak jdeme na Minecraft. Jo, ještě musím nastavit room. Ne, nebudu otvírat. Přemýšlel jsem, že to ještě zdražím, ale zatím jsem to nechal na stovce. Uvidíme, jestli na to zapůsobí inflace. Někdy v budoucnu. Já si snad fakt dojdu ještě k... A už máš nějakou práci? Půlkan. Já si snad k tomu Tony, k tomu Kinley fakt vezmu Coca-Cola, protože... Mě to na mužku zazmuje z hovsko kyselý. No, včera jsme tu streamovali tak 20 minut. A podařilo se mi konečně se posrat. A myslím vteře. A sežral jsem to hovno. A taky tady mi konečně dostal Industrial Hemp Fiber. Ale internet stále máš a mobil stále máš. A jak to teda hodláš řešit, když nemáš práci? Jak? Industrial Hemp Fiber. No, tím se nic nedozvím. Jo, na to potřebuji ten hammer a cobblestone. A já se odsaď nepohnu, dokud nedostanu tohle. Oop fuel, To si to teda hodně daleko dotáhla. Not gonna lie. V offscreenu tam zase samozřejmě do toho storu přidám další a další zvuky. A jak to, že máš teda internet, když nemáš práci, nemáš byt? A kde vůbec, na které ulici spíš? Tak ty jsi kukut. Kamaráda nebo už nějakýho 50. přítele? Ne, já neměl bych si to dělat. A proč mi tohle neroste? No tak by si měla najít práci. A ty rosť. Ne, já to nebudu používat. OK. Challenges. OK, tady těch questů je. Glitch Adventure, Compact Tech Support.
Můžu zatím splnit ty questbooky. Tak dlouho se chodí s žbánem po vodu, až se ucho utrhne. A už to roste. Já mám 5 questbook. Tak mám 5 questbook. K čemu? Já nevím. For fun. Já doufám, že už víc plachové kinly nemá. Jako not gonna lie, tohle kinly zero je to nejhorší z těch kinly, co jsem měl. Rosť, potřebuju tě. Bez tebe se nikam nehnu. A právě jsem se posral. Jo, můžu udělat poop full. A k čemu mi je poop full? Asi... Řekl bych, že to je jak... Něko palivo, jako... Palivo. Do pece. A co pak máš jinak dobrýho, Jorkoši? Teda pokud jsi se už vrátil s tím jídlem. A jak pak jste si jinak užili víkend? Já jsem vůbec skládá kinly. Limonáda s tonikou psí chutí bez energetické hodnoty se sladidly. Složení. Oxid uhličitý, kyselina, citronová, přírodní aromata, včetně chininu, sladidla acesulfát, blablabla. Zajímavé složení. A? Že by? Jop! Konečně! Hurá! Tak, teďka jak udělat string? String. Na to patřují 3! Jste se posvali? Tak ty vyrost, pak tě... Se dělám taky na hemp. Hemp seedy. A nebo já můžu udělat jednoducho. Ne, nemůžu. Já jako bojím potřebuji přístup. A, další. Tak, ty jdeš pryč. Místo tebe tam jde industrial hemp. Nemám rád tonik. No. A chat už je zase mrtvý, jak nečekaný. Tak, a já můžu udělat první string. A to zase nechtěl. Já můžu udělat 2 stringy. Tak a teďka string myš. Děláš si ze mě srandu. No čau, čičo.
Já jsem hnedka zpátky, dojdu si pro něco k zapíjení nebo zajídání tady tohodle. Kurva! Pičo! Do piči! Jednoduše, já jsem se zvednul, že si vezmu něco k zapíjení toho Kirlyho. Jednoduše, teda, nejdřív jsem přišla kočka, že se na mě lehne. Tak já jsem se zvednul, tu kočku zvednul s sebou a jak jsem ji zvednul směrem nad stůl, tak voda kopla do toho Kirly a vylilo se mi to na stůl. Takže tu teďka utírám rozlitý to. Super. Naštěstí na klávesnice se to nedotklo. Teda aspoň ne z vrchu. That's me! Tak, a mám to druhý pití. Tentokrát alkoholický. Irskou whisky. Ginger and lime. Alkoholický nápoj. Sycený. Tří chutí zázvoru a limetky. Jde, já jsem to tady neusel, ale to je jedno. Počkej, chceš říct, že to bude hnusný? To mi neříkej nic zase. A co ty sem zase lezeš? Tak schválně. Oh no. Mně stačí jen to... Mně stačí jen ta vůně. Ale ne, není to zase tak špatný. Not gonna lie, to není zase tak špatný. Spíš tak, je to taková, jsou to prostě bylinky, tak bych to řekl. Hele, nemám. Nechutná mi třeba, jak se to jmenovalo, počkej. Ti řeknu hnedka. Něco to musí mě s těma plechovkama najít. Jo, Fernet. Fernet. Mi nechutnal. Fernet je hnus. A teďka udělám jednu píčovinu. Mně zase nechutná čaj a jako s bylinkami, no jako něco mi dost věcí mi nechutná, dost věcí mi chutná. Tak prosím pěkně, tonik
s irskou whisky. Já se z toho pojím, nebo poblím. Proč si to dělám? Jep. Ale zase, já jsem to tam dal jen trošku. A kurvím whisky, nebo kurvím tonik? Kurva, já to tu rozbil. Tvoje vzorky jsem ještě neochutnal. To mi připomíná, kdy budeš mít teda cestu někdy Olmem? Tak. To víš, že bych chtěl. No a teďka co budu muset přesívat? Bone meal. Dust. No a samozřejmě písek, gravel. No ale nějak to asi nedopadlo, jestli to chápu správně. To jsem právě uviděl. Ale jo, rád bych vás oba poznal. Teda tebe už znám, ale i Sancho neznám ještě. Sancho Panza. Jo, já potřebuji hammer. Já mám hammer. Ty mám hammer. Takže jako ty. No nic, já si úplně něco kýdlu. Hned co spát. Tíško. Já se stopu. Nemůžu to dostat. Ne, došly mi klipy na export na YouTube. Nějak co jsi říkal na tu novou, na tu miniaturu od Katie. Ahem. Kinley. To je hnusnější z těch dvou a ještě irskou whisky, ta je dobrá. Kinley je limonáda s tonikovou příchutí. Tak jako to video tě nejspíš nebude zajímat, spíš mě jde o tu miniaturu, protože ta se Katie dosti povedla.
Glass pane. Já na to musím nejdřív udělat pec. Tak schválně, co padá z dustu? Bone meal a sulfur. A padlo mi úplný hovno. A bone meal a sulfur zrovna potřebuju. A mi tu dochází místo. Cítím se tu klaustrofobicky. Vydrž. Jen to přesil. A spadlo mi úplný hovno. Jen drž, já to rovnou ukážu na streamu. Omlouvám se. Tak, YouTube. Here is it. Spíš to spojení. No. Sice to trvalo trošku díl, než jsme se domluvali. Hele, já už mám 77. Když jsi to mě prodal? Já vydám random klip, jenom kvůli tomu, že jsem ten klip použil ve videu a hnedka a během, ani během kolika? Bababababa. 28 minut, na ní je 185 zhlédnutí? Já už mám 78. Vole! Já už vidím, že začnu exportovat všechny klipy a nebudu z nich vybírat ty co se mi líbí. Wait a minute. A video, na který jsem si dal takový práci, trvalo rok. Teda rok, před víc jak rokem jsem ho natočil a teď jsem ho někdy sestříhal. Tak má jen 35. Zajímavý. Dvakrát jsem to zatopil, ale z druhého není klip, protože to bylo, myslím, na YouTube. Ne, nebylo. Ale prostě z toho druhého není klip a záznam už taky není, takže nemám, ahoj, jak se ne, nemám jak z toho udělat klip a to je to jen 4. Takže tak, dvakrát jsem to tam zatopil. Jak pak se vede? Já doufám, že takhle se získává. Ne, štěrk se takhle nezískává. Wait a minute. Jedna věc, jak se dá získávat kobl? Stone pebble, jo. Jo, dobrý, dá se získávat takhle. Compact claustrophobia. Spíš. Lockdown mod 2021. Tak, já můžu to přejmenovat na gravel. Co spadne z gravelu? Flint. A flint je mi k hovnu. Co padá ze sandu? Cocoa beansy, takže cocoa beansy myslím, k čemu? No k hovnu. Takže jediný, co potřebuje dust. Ledaže, já vlastně můžu udělat teďka pec. A kam dám tu pec? Pec dám sem. No a teďka potřebuji 6
Jo, a pomalu se dostáváme k větší kostce. No. Počkej, musím dělat ještě decaj. Kde mám decaj? Aha, já musím... Takže musím dělat i stone pickaxe. Což se mi zrovna hodí, protože ten dřevěný... Ano, je to narážka na koks, teda co? Což mi připomíná... jaký máš názor na slovenský volby? Heavy metal, potřebuji iron. Ale jako true, boj, se doslova mlátili. No jak, vyhrál to Fico. I když před toho rozebírat politiku je docela blbý, protože jsi mě vyhlásila kvůli tomu, že jsem kritizoval Zemana a kvůli tomu, že jsem kritizoval Babiše. Takže nevím, jestli je moc dobrý nápad rozebírat s tebou politiku. Já tím jako nechci říct, že jsem prostě jenom anti-Babiš, anti-Zeman, i když by jako v podstatě jsem, ale ne dost... Nejen alkoholici, no. Jenomže já nejsem ani... Ale já ani nejsem prostě pro Fiala, protože... Protože ta jeho politika, kterou teďka vede, to... Já bych to shrnul takhle. Mám pocit, že Fiala si dal jediný cíl, být lepší než Babišova vláda. Což je tak nízko daná lačka. A už jsme tu zase. Ano, Babiš to udělal víc tím, že zadlužil celý stát. Což ano, dalo by se kritizovat tím, jako, že byla doba covidu, ale... Jako, tohle je zase jedna věc, u které souhlasím docela s Babišem, že EET, jako to zrušení EET, by není zas tak moc dobrý. Jako chápu to, ale vlastně tady kupodil se vlastně s Babišem, že by to mohlo nějakým pomoct ohledně té ekonomiky to EET, protože ti, co nepoužívají EET, dosti často můžou šídit. Jako paradoxně Piráti se mi zdají z té politické strany jako ti úplně jako nejméně špatní. A tím neznamená, že jsou automaticky dobří. Jenom prostě mají na svém kontě nejmíň průseru. Jo, já budu potřebovat flint scaffolding. Jo, takže 6 flintů. A už jsme tu zase! Hele! Vulkanu, jestli ti mám ještě víc vytočit, tak já jsem přemýšlel o tom, že stoupím do pirátské strany normálně. Wow. Jsem já normální. Teďka bez prdele, já fakt uvažuji o tom, že prostě až dostuduju, tak možná vstupím do pirátské strany, pokud se neobjeví nějaká lepší strana. Protože, jak jsem říkal, zatím mi to přijde jako z nich
z nich to nejmenší zlo. Přičemž mají jako nejlepší... nejlepší, dá se říct, preference pro to, aby se dostali do politiky. Že, nebo prostě ve stručnosti, z těch, co se můžou dostat do politiky, jsou na tom nejlépe. Protože když si to tam vezmeš, ano, je prostě jen, je Babiš. Je to to není ani strana, to je kult. Babiš je prostě kult, teda ne Babiš, ano, je kult Babiše. Tak tu máme ODSku. Zdravíčko, mluví to, já nevím, kdo ti zamítnul ban ani tak. Já nic neplatil, že jsi měl ban. No ale, pak tu máme ODSku, TOPku a KDU ČSL. Což je prostě ten slepenec, co teda ne slepenec, to je ta koalice, co se teďka... Makám na tom. A jen mě prostě zaráží, jako já neříkám, že já musím být ten správně na té politické to, ale mě zaráží ty lidi, co si, co i přes to všechno, že, když s nima chceš vést normální politickou diskusi, tak stále jedou dokola pořád to samý. S tím tě neporadím a já mám plný inventář a teďka nemám kam dát čestu. Jestli chápeš, co ti mám na mysli. Já nemám nic proti tomu, že... Já nemám nic proti tomu, aby někdo volil tam tu stranu. Ať si dělá každý, co chce. Jenom prostě by to měl podložit nějakýma pádnýma argumentama. A mít jako normální jako diskuze, a ne tím stylem. Že jde furt dokola to samý, i když ten druhý mu na to říká něco jiného. To je můj největší problém jako s těma babišovcima, že oni si jedou to samý dokola, aniž by nad tím vlastně přemýšlela. A já už to nebudu řešit politiku. To je na tom ten nejhorší. Já bych chtěl mít prostě něco, já nevím, třeba kanál nebo segment, kde bych řešil tu politiku, protože mě politika dosti zajímá od té doby, co jsem to na střední musel sledovat. Ale momentální chvíli, když jsem to jednou zkusil mít podcast o politice, tak to dopadlo takovým fiaskem, kde mě prostě chat vypískal, dá se říct. Protože se moje názory rozkázaly s jima. Což, jak říkám, já nenutím nikoho mít stejný názor. Ale... Nebudu lhát. V dosti věcech se s Martinem Rotou podobním, protože on taky... Martin Rota taky... Vstoupil do pirátské strany. A zdravíčko Endíku. A teďka... já chci kámen! Takže si musím dělat zase dřevěnu. A teďka... bude chtít kandidovat do Europarlamentu, jestli jsem to dobře pochopil. Tak, jdeme to tu uklidit trošku. Kurvený kidle. Já vím. Správně je to takhle.
Znáte mou ženu? Ano, šéfe. Je hezká, že? Ano, šéfe. Tuhle klasiku Katie neznala, dokud se mi to neukázal. Já to mám někde i vypálený tady na divičku. Drž hubu. Ale obecně Katie nezná dosti takovýhle filmové klasiky. Znáš film třeba Jak mě hodí do stroje. Protože je to ta nová generace. Nebude. Na co jsem chtěl ten kamen, jo, už vím. Jirkoši, tak schválně. Já řeknu citát a ty jestli víš, z čeho je. Slezte z toho růstu do nanode, vidím vás. No tak. Ano, český film. Ale jaký? A nebo z tohohle filmu je taky neber úplatky, nebo se zblázníš. Je to marný, je to marný, je to marný. Tak co? Ne! Ne. Jak mě hodil do stroje. No. Ano, jak mě hodil do stroje. Pointa je, abys nebral úplatky. Nebo se z toho zblázníš. Já vám dám, chocholouška. No já musím v tomhle směru Katie dovzdělat. A nebo filmaričku, podejte mi pero. To si žádný citát nepamatuji, bohužel. Naštěstí zná Cimrmany, sice jako je neviděla, ale zná, ví, kdo jsou Cimrmany. Tak dál, tohle co to je? Já! Adu! Počkat. Já jsem sotva asi tak pár minut, v pár hodinách hry a ono to chce po mně uránium? Teď jsem sotva začal s železem. Já jsem sotva v době železna, ono to chce po mně už uránium. Se jako posrali či co? No, to jsem netušil. Díky za informace, to jsem fakt netušil. Flint mi může... A, uranium, ano, samozřejmě.
No a mně došlo jídlo na zajídání kinly. A už mám skoro vypitý kinly. Pak už tu máme tu whisky. Kolik že toho urania potřebuji o 9? Kolik to má radiace? 3 enrads za tík. Nebo... Ne, já to neředím s tonikem, já teďka ten tonik piju zvlášť. To mám prakticky furt schopený. A prolet se mi nechce zvedat, protože tuto nechci zase velit, když na mě zase leží kočka. Tonik je naštěstí už vypitej. Nikdy víc. Nezáviď. Taky bys chtěl, aby na tobě kočka ležela určitě. Jako řeknu to takhle. Ta whisky ne, že by byla špatná, ale ne, že by byla jako dobrá, že bych se po nich utlouk. Prostě je to takový to, že já vypiju to, ale ne, nechci to už víc. Protože to jsou prostě ty bylinky a já bylinky moc nemusím. Opravdu? A kdy u mě bude? A mystical material great as pocket warmer. Then mine any potations side effect. OK. Počkej, já si můžu vybrat jen jedno. No co dělá? Vezmu asi tohle. A radiace ubejvá. Tak. Decay generator. This can absorb and produce power from all kind of stuff. Takže kobl, lead a redstone. Redstone mám, lead si nechám vypálit. Mám tu nějaký lead. Jo. Proč to mám dvakrát? OK. Why not? A ta příchuť whisky mi něco strašně připomíná a já nevím teďka co. Ale něco podobného jsem asi už pil. No nic, když už tu pijeme o... Teda mluvíme o pití. Tak jaký je váš nejoblíbenější alkoholický nápoj, kromě piva? Takže hruškovice, slivovice, OK. Jako za mě. A proč? Klidně mluv. Já ani nevím, co bych na tohle odpověděl, protože já jsem mýval nejradši vodku, ale po minulém Silvestru, když jsem se vožral do něčeho, do
Já jsem se ožral tak, až jsem zvracel, což bylo poprvé, co jsem se ožral, až jsem zvracel. Tak už... Ale... Jako ano. Nejradši mám samozřejmě pivo, protože jsem Čech. Ochutnal jsem nespočet piv, ale jako kromě piva. Asi zůstanu u klasiky Amundsen vodky. Ty si stěžuješ, že nemáš práci, že nemáš kde bydlet. A potom říkáš, že si večer tak vypila 8 piv. Co je tohle za člověk? No, anyway. A jaký pivo máte nejradši? Tak ještě tady, no. Zajímavý, různorodý. Já bych se spíš skláněl k tomu Radegas nebo Plzeň. Já jsem dosti často pil Plzeň, takže... Tak, ale Radegas taky není špatný. Ale můžu zaručeně říct, že nejhorší pivo, co jsem kdy pil, bylo lázeňský pivo v Luhačovicích Alois. Tak, tohle dám kam, tohle dám sem. Z toho můžu pak vyrábět, ano, vodu. Jo, semínka, takže semena tam musím dát. Takže já tam dám svoje semeno. Svoje semě. Tak. No fuuuuh! Jako kdybych měl brát jako pivo i nealkoholický pivo, tak Birelle je taky dobrý. Ano, trum, brdát brr. Kdo by nečekal? A teďka? A já už vím, proč mi to je povědomí. Já jsem pil Jack Daniels whisky. Genesee whisky. Ale to byla whisky s kolou, to byla daleko lepší. To nebyly bylinky jako tohle. No, ale teďka teda zpátky k tomu. Kola a whisky, ta je dobrá, no. Ale i, a jaký nealkoholický pití máte nejradši? Tonik, hele! Já to udělal jen jednou. Jen na pokus. Jen na nasrání prakticky. Tak mi to nemusíš furt předázovat. Hele. Jestli tě mám ještě víc nasrat, tak můžu spojit whisky a tak můžu spojit whisky a Birelle. No právě jsem se posral. Co bys si řekl, kdybych spojil whisky a Birelle? A co ty, Jorko, že jaký nealkoholický pití máš nejradši?
Možná to bude iluze. Já mám dělat klej. Ale je zajímavý, že jsme Moraváci a nikdo z nás nezmínil víno. Když jsem se ptal na alkohol. Jak jste na tom teda s vínem? Tak. Doufám, že se to dělá tak, jak se má dělat normálně. Tak. A mám klej! Tak. Pak růžové svátky. Červená plus bílá rovná se růžová. Aspoň se naučil barvy. Je. Jo, takže říkáš, že víno skončil jako všichni tvoji nepřátelé, což znamená zahrabání u tebe na zahradě mrtvý? I když to jsem asi neměl říkat. Sorry. Co to kurva je? Tohle všechno nemůžu nacpat do jedné místnosti. Do téhle malé místnosti, to fakt nemůžu nacpat. Jak to, že to negeneruje energii? Heat generated by the decay of... Jo, takže to musí být radioaktivní blok. Dobře. Mně už tu dochází místo. Tobě je rum nechutná, ani rum s kolou. Otázka, je něco, z čeho ses ty neslil? A co? A pak tu mám tu na vás dotaz ještě ohledně vodky. Co říkáte na Božkov vodka? Vidím, že souhlasím. Je to... Božko, vodka je fakt to nejhorší, co jsem pil. A to jsem měl jen prosím takovouhle, že tam prli. Tak jdeme udělat hopper. Jo, ano, souhlasím. A nebo ještě Amundsen. Já splním nějaký quest, jo aha. A já dostanu za hopper jsem dostal hopper. So fucking true. Takže co dál ještě potřebuji? Briky. Ty vím, jak se dělají. Ty pozor, tři tohle po... Upper. A stone briky. Já stone. Počkejte.
Tam je toho víc! Ne, není, dobrý. Co... jaký nejhnusnější pití jste kdy pili? Tak, a máme apr. Jako za mě je to pivo ale z Vlačovicích. Hele, mně stačil normální fernet, ten je taky hnusný. Ten to bych taky zařadil. Why would you do that? Proč by si dělal takovouhle kombinaci? Ne, potřebuji další. Takže zde se těším. A ne, tak ne, já potřebuji dřevěnou. Proč by si kombinovala pivo a rumíček? Ano, dobře, je to zvěrstvo, ale... ale jako... ale proč mlíko? Já ti to vysvětlím, Minecraft tahá lidi. To byl taky důvod, to bylo to, k čemu mě přemluvila Katie, že mám prostě streamovat hru, která tahá. Což znamená ne nějakou indie hry, třeba Evolent, nebo tam ty hry, co mám rozehrany. To vyznělo děsně dvojsmyslně. Teď mi tak došlo, nemám přepustěný mikrofon. To se mi taky dosti stává. Co máš vůbec za myš? A nebo lépe všechno, co vy máte za myš? Já mám bloody. Mám krvavou myš. Ta myš má asi krámy. A obecně, jaký máte vlastně vy herní? Ty věci, což znamená klávesnici, myš, sluchátka. Já bez toho myšičku myší mám špatné zkušenosti. Blbne mi. No, klávesnici... klávesnici mám biohazard jako už několik let, což... počkej, já vám nic, než se ukážu. Psychot. Vzpomínáte, jak rád streamuji rage hry. Mám pocit, že ta klávesnice si toho odnesla už trošku víc. Asi bych do ní neměl tolik mlátit. Že mi připadá, že jsem slíbil, že dostreamuji Black Hole. A sluchátka, tyhle sluchátka jsem původně koupil Katie, ale ta dostala nový. Ani nevím, co je to za značku. Nevím. Nechce se mi hrabat tam. Pak máme ještě tady herní ovladač, který by momentálně začal brnout tohle tlačítko. A to byl prostě ovladač, který byl v akci v Albertu a jenom já ho chtěl jenom kvůli tomu, abych měl prostě nějaký ovladač herní. Protože dost her se hraje lépe s ovladačem, jsem zjistil. No. A pak mám ještě... kurva! Tenhle mikrofon. No, už není. Bohužel už není. Ale
Tak. Jo, a já potřebuji ještě jo dva klej. Jako řekl bych, že kdybych měl peníze, tak bych řekl, že ti to koupím k Vánocu. Ale já, kurva, já budu rád, když zaplatím v říjnu hotel pro mě a Katie. A potom ještě dárky k Vánocu. No, jako, mě to přijde blbý, protože ty jsi prakticky jediný člověk, se kterým se ještě bavím. Ostatní se na mě buď vystarali, nebo jsem se já uzavřel před nimi. Takže mi na tobě záleží. Proč hotel? Abychom měli nějaký soukromý, představ si to. Jorkoši! Na balkoně, protože když bydlí v bytě, tak... Jo, nádherný místečko, když u nás na zahradě na nás koukají paneláky od tama, tam máme sousedy, tady před domem, tam jsou paneláky, tam jsou sousedi, takže bychom byli všem krásně na očích. Upřímně. Jo i ne. Jseš prostě, Pulkanu, ty jsi prostě člověk, který ho znám, tak bych to řekl. Ano, máme společnou minulost, ale... Ty si žiješ svůj život, já si žiju svůj život. Jo a dík! No na to by mi taky... Tak vole, oni jsou oba červení! Tak a dík, ty, na tobě mi záleží, jenom se prostě nebavíme. Vole, mám tu v sobě tohle. Skoro celý, kolik to má v sobě procent alkoholu? 5%! Mám v sobě 5% alkohol. Nebo já nevím, jak to nazvat. Už tu mám vodu. Ty tvoje fanárci. A díku, viděl jsi moje poslední video, tu miniaturu tam, tomu říkám krásný obrázek. Ty vole. Ano, každý má jinak nějakou minulost. Kdyby neměl minulost, tak nemá současnost a nemá ani budoucnost. Jsou Lidl. OK. To mi nemusíš říkat dvakrát. Tak sláně, kde pak seš? A dík. Jo, tady jak se na mě vysel. A jinak k tomu všemu a díku, občas mě dosti sereš. Třeba mě...
třeba mě nasralo dosti, jak se na mě loni vysral, když jsem jel do Zlína. Nebo kam jsem to jel, kurva, jo. Co mi si připomíná, Adíku, nevíš, co je s Wildem? Dobře, takže do Zlína už nikdy nepojedu, píšu si. Já vím, a děkuji, ty jsi mi to vysvětloval. Ale... Já vím. Já vím, že jsi mě ptal. Proto jsi se já zeptal tebe? Ano, byl. Byl to jeden z lidí, který jsem potkal IRL. A prostě na random jsem ho potkal IRL, to je na to to nejlepší. A mě dochází dřevo. Not gonna lie, Zlín je docela hezký. Když to srovnám s Brnem, tak na Brno bych řekl jenom jednu věc. Mrdat Brno. Ty bys si spíš měl hledat práci. Vole, já jsem po tom chlastu fakt ukecenější než normálně. Vole, já jsem nechtěl sebrat celou full nejsku. True. On o tom, on o tom něco říkal loni, jestli se nepletu o té jeho, nebo jestli byla tehdy jeho, to si nepamatuju, ale vím, že o nějaké, myslím, mluvil. Takže, teďka potřebuji ty stone slaby. Ne, nechci upper, ty stone slaby. Co jich? O čem to kurva meleš, Jorkoši? Tak. Další plechovka prázdná. Uí. Mám, ale až odpoledne. Takže 4, z toho jsou 4. Jo, takže potřebujeme 4. Nezávič. Já vím, že z mě simpila. Já nemám kocovinu. Já jsem zatím nikdy neměl kocovinu. Teda vlastně jednou. Jednou jsem měl kocovinu. Nějak zatím, kocovina je až další den. Kdyby se mě neleknul. Tak.
A teďka se jde na ty mašinky. Takže redstone, jo. Další 3 stony, super! A potřebuji to dvakrát, takže 6. Já jdu sežrat hovno. Ne, jdu sežrat hovno. Dá si někdo se mnou hovno? Hovno je můj content, bych spíš řekl. Kde mi zase... A kde mám kurva... Jo, tady mám mobil. Au. Tak potřebuji další dřevěný pickaxe. A co ty, odkoši, ty nemáš zítra práci? No nic, přejdeme k dalšímu tématu o debatě. A to, jaký jídlo máte nejradši? Kucky, kucky. Tak, po co jich 6. Špagety, taky mám rád pizzu, nebo lasagne, ty jsou dobrý, risotto, s paštíkou, jako já si seznám špagety jen s tu nějakém, ale očividně nic jedlo možný, ale já mám nejradši špagety s kečupem, au. Prostě já mám nejradši jídla se sýrem. Tak bych to shrnul. A co ty, Adíku? A Jurkoši, přiznejte se. Jaký jídlo máš nejradši? Ale klidně se přiznej i k tomu, koho jsi zabil. My ti odsuzovat nebudem. Modularium, to mám si hned zase kde? A díku, ty taky, co máš za jídlo nejradši? Uranium a redstone a... Takže počkej, mám to? Jako když to vezmu takhle, no, vždycky taky jsou dobrý. A teďka, jaký jídlo je podle vás nejhorší? Kebab je taky dobrý, kebab mě děsně naordinovala Katie právě. Nebýt ní, tak bych ho nejedl tak moc, jako ho jim teď. Cože? OK, to jsem ani netušil, že něco takového je. Co ty, Adíku? Jaký nejhorší jídlo jsi jedl? A ty půlkanuk? Mám první modularium. A já bych měl začít přemýšlet nad výhodama pro... Já bych mohl začít přemýšlet nad výhodama pro suby, nebo prostě nějak jinak hypovat suby, protože momentálně nemám žádný suby. Na kávě!
OK. Já to by ones si teďka nic nevybavuju. Mám prostě hovno. Ano, mám hovno. No tady budu zase potřebovat modulárium a tady taky a tady taky, takže hodně to budu hodně. Já nevím teďka, na co bych se vás ptal. Nahoďte vy téma nějaký. Zkuste vy nahodit nějaký zajímavý téma, nějaký zajímavý dotaz. Tak to máme na dva. Teďka patřím ještě... Co mi došlo? O, oh, iron. Jo, ten zase kameny. Vole, je, tady je jediná otázka, kterou použiju asi. A díku na tvou otázku neodpovím. Jirkoši ani jedny. A Pulkanuk, momentálně je to asi streamování, nebo já momentálně sám nevím. Nemám prostě... Jak bych to řekl, prostě se hledám stále, tím pádem já nemám vlastně, nevím, kterým směrem se ubrat. Já ti kurva řekl, že nemůžu dělat podcast o pornu. Co na tom nechápeš? Vulkanuk může mít jeden dotaz? To je s tebou kurva špatně. What is wrong with you? Neumírej, potřebuji ti diváka. Umřít můžeš potom, co nahodíš ročního týrci saba. Pak si klidně umřít, teda co? Říkám, nemůžete umřít, dokud nenahodíte ročního týrci saba. Nebo dejte donate a tisícovku, pak si klidně chcípnete. Ještě tři potřebu. Já nemám žádnou oblíbenou. Neoddávám si sexu tak často, abych měl oblíbenou. Tak, doufám, že ti to stačí a že už žádný perverzní otázky nebudu. Hele, já teďka dám dotaz vám. Nebo vlastně dva dotazy. Teď, zaprvé. Jaký výhody byste chtěli nastavit pro suby? A za druhý, co byste chtěli jako sub goal? Já jsem momentálně jako nastavil ten sub goal jenom na 10, ale to ještě změním.
nejdřív se chci domluvit, co bude jako ten sub-go. Já to myslím vážně. Si myslíš, že tu, si myslíte, že tu budu sedět celou dobu jen zadarmo? Ale ono jde o to, že já bych mohl, jako to, tohle, co říkáš ty půlkanů, bych mohl udělat. Problém je v tom, že Twitch nic takového nepodporuje. Tím pádem tohle bych mohl udělat, hleda, že bych si založil Hero Hero. Což bych udělal, až pokud by o to byl zájem, ale jako... Twitch momentálně takovýhle výhody nemá nastavený, takže bych to musel řešit nějak externě, což by bylo děsně složitý. Ne! Já konečně mám všechny modulária. Jako takhle jo, to by čistě teoreticky šlo. Ale zase říkám, bylo by to jako šlo by to na stejné, ale zase si myslím, že by se to nevyplatilo v tomhle stylu. Protože já podcast jako, měl jsem jeden podcast, který jsem dělal sám a mám z něho jednu epizodu, tak to řeknu. Takže myslím, že by to nějak nevydrželo pravidelnost. Už i ten broadcast skončil. Maximálně jak by to udržel pravidelnost, že by byla nějaká platforma mimo Discord, kde by to vlastně bylo a to by mohlo být Hero Hero. Je to složitý, no. Nelek jsem se. A skoro. To by čistě teoreticky šlo, pokud by o to někdo měl zájem, to by jako šlo. Měl by, že zase tady je další problém v těch Twitch pravidlech, aby si nikdo nezaplatil suba jenom kvůli trolu a já nedostal potom kvůli tomu ban. Jednou jsem tu měl takový incident, když se to nebylo se subem, ale že prostě jsem dal přístup streamerovi ke mně. A on to zneužil, takže od té doby už nestreamuju na voiceu. Na veřejným voiceu, tak. Hele, já za to nemůžu. Já jsem dvakrát se pokoušel obnovit ten Bluecast, ale Čoko většinou trvá, než odpoví. A Peťko... To nebudu teďka rozebírat. Je to dávno, je to 2 roky zpátky. Ti, co u toho byli, si to pamatují a jinak... Jinak to je jedno. Tak. Oni si dělají podvod, takže mám 8 modularia navíc, super. Tam má být dvojitý V. Už skoro 2 roky, Jirkoši.
Nesmíte to zaspamovat. Tak ty jsi to poslal moc rychle po sobě. Proto tě ignoruje. Tak, jedna, dvě čestky. Pět dní. Hezký, Jorkoši. Hej, Jorkoši, nechceš moderátora, když seš tu tak často, ne? Just kidding. Jseš tu častěji než Adík. Nebo snad chceš, Jorkoši, modře? Abys mi hlídal chat. Před troly. Takže co, Jorkoši, bereš mou nabídku nebo ji posíláš, nebo ji zdvojnásobuješ a posíláš dál? Dobře. Welcome on board. Vítej na palubě. A mě dochází dřevo. Neočekávej žádný plat. Pracuješ zadarmo a pracuješ dlouho do noci. Já potřebuji dřevo, já potřebuji něco na spolu. Použiju další. Oni to hodně často mění. Tak ti to řeknu. Takže ti nemůžu přesně říct kdy. Tak. A jdeme udělat další. Dvě čestky. Jedna čestka. Druhá čestka. Ne, jenom jeden. Hopr. Jo, naopak. Tak. A poslední. Copper a iron. Tak jako, budu k tobě upřímný, tobě bych to nesvěřil. Tebe nemám takovou důvěru jako v Jorkoši. Tak zlato děláme. Kde máme kopr? Je tady. Já jsem upřímný rád. Lepší než dávat falešný naděje. Adíku, ty jsi měl taky už chvilku moda, že? Proč jsi ho vlastně tehdy sundal?
since I fell in love. But after last time, don't wanna mess things up. You're so beautiful, and I can't deny. My heart is always with you, my head's always stuck in time. Ano, ale počkej, já vím, že jsi mě nasral, ale čí jsi mě nasral? Ty jsi mě tolikrát nasral už tolika věcma, že to musíš, že se to musíš víc specifikovat. On je tu, to je poprvé, co vidím nějakýho pracovitýho moderátora. Tohle nikdy, tohle jsem už dlouho neviděl, aby moderátor dělal něco takového. A je to. Compact Machine Wall. Co to kur... Looks oddly familiar. Co je na ban? Jo, na srdce. Hele! Jak kdy? Podle toho, v jaký jsem náladě, jestli mám své mužské dny, nebo nemám. Ne, ono jde o to, že ty moderátoři, když tu byli, tak byli dobří. Problém je v tom, že jakmile... Že potom prostě... Prostě tak. To jak se mám vměstnat do píči? Ok, budu po... Takže toto budu muset trošku vyklidit. Ne, nejde. Tebe dám sem. Tebe dám... Sem. Ale už jich nebude málo. Jo, to ještě, super, ještě tadyhle musím... Super, jsem to natěsnaný úplně. Tak. Počkej, já se podívám. Jeden, máš jeden ban. A to byl ještě troll ban. Který jsem ti hnedka potom zrušil. Ale máš 27 timeoutů. 27 timeoutů máš. Vulkanuk má 18 timeoutů. Díky za důvěru, Jorkoši. Cením si tvoji důvěry. Já to musím zničit i tohle. Cím to nepotřebuji. Tak. A ne, já ti myslel to, co jsi dal v té předpovědi. Tak. Ano, ono to nevidí.
Tak, tady ty slabé. Kde mám ty slabé tady? A oni přidali to, že ten moderátor se může účastnit, to je pro mě novinka. Tak a Pep půjde odsaď. A ten Hopper půjde odsaď. Kurva, já to rozbil, já to rozbil! Potřebuji tebe. Tebe dát sem, tebe dát sem. Tebe dát sem. A jsem tu uvězněný. A teď se nedostanu k tam k tomu. Jasný, že nic se neděje. Tak já to potom ukončím. A já teďka nemůžu já nemůžu otevřít tu čestku do piče. Tady taky ne. Tak to dám sem. Jo, dobrý. Tak. Mám tu docela málo místa. Malý kompaktor. Tak. Modulárium, 4 modulária. Mám dát do vstupu. Input. Tak, schválně. Tak, a co je další 4? Což znamená, že budu potřebovat víc modulária, super. Já to rozbil. Zas a znovu jsem to rozbil. Tak povídej. Povídej další neperverzní otázku. Já jsem teďka zpátky. Už jsem tady zas. Samozřejmě, že kočku holky. Aha, takže tohle musím dát sem, tak. Dobrý, tam je jenom ten. Tak. Tady někdo simpí Megan Fox. Tady někdo kulturně zakřiknutý. Volá, už mám halucinace.
Tak. Imagine simpy někoho. Modularium. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, a potřebuji další čtyři, na to mi chybí. Jo, uranium a... iron, takže iron. Takže 16 iron potřebuji. A ještě jeden iron. A? A 16. Uránia. Tak co, máš nějaké otázky teda? A díku. Já si to můžu skoro 2 hodiny. Se to ani nezdá. Nikdy jsem nehrál, ani neviděl Nekoparu. Ahoj Katie! Jsi už dneska skončila s D&Dčkem? A proč mi to nefunguje? Tady kvůli téhle věci. Tady... Ne, to bych nechtěl. Protože tohle zabírá tolik místa, já potřebuji mít k tomuhle. A proč? Tajný item input. Zatím... Missing item, input item. Jak to nefunguje? Ne. Jo. Díky, Katie. Jsem kokot. Jo, já se musím jen. Musím z hovna udělat palivo. Ano, další mod, co neuzavře anketu. By the way, Katie. Jen tak pro info. Mám v sobě irskou vodku. Ta ne vodku, whisky. Takže se nediv. Pere, pere. Dobře. Ale jen dokud se to neuzavře. Pak jo hnedka seberu. A jestli mi nějak ojebeš, tak dostaneš timeout do konce streamu. Jo, že jsem se dal, ať neplýtvám. A mám to. Co? Vole, já potřebuji...
Já potřebuji další tohle. Cože má další 4 modulária. Chtěl by to další hovno na vypalování. Kdo mi zase píše? Tak, dobrý. Teďka ještě iron. 16 iron potřebuju. A se mezi tím podívám, kdo mi píše a snad nevypotřebuju to. Aha, nic zajímavého. Au, au. A mě, já nemám dostatek ironu. Do piči. To je v prdeli, to je v prdeli. Píči práce, v píči práce. No. Takže musím si nejdřív udělat dřevěnou. Dřevěný krumpáč. Abych natěžil kameny. A jak bys mě vojebal, ze zadu nebo ze předu nebo nebo jak? Teda co? Tak. Šup. Máme kamenný krumpáč. Tak, ještě je... No a dost. Neexistuje. Tak snad mi vystačí to. Minecraftu seš král, jo? Ne, mi to nevystačí. Spálím lopatku. A díku, co jsem řekl o vojebávání? Jasu kokot! Super. Takže můžeme začít od začátku. Jasu kokot. Já z toho neměl dělat ten kompakt. Já z toho měl udělat něco jinýho. Už jsem tak blízko, abych měl další kostku. Tak ještě jeden. Tak. Teďka. Irony. Tak. A jdeme znovu. Tak jdeme spálit lopatku.
A sleby. A tyčky. No tak dělej, stihni to. Já nechci palit další dřevo. Jo, super. Tak, teďka neudělat tu samou kokotismus. Ten samý kokotismus. A udělat tohle. Jo, potřebuji ještě tady. Tada! A počujte. Fuck. Teď si to ani kup sebe reakce, že si to chceš vyhodnotit jako, že jsem to splnil nebo ne, protože ona to je vlastně větší, ale je to stejně velká. No mám teda další kostku. Takže bys to měl nějak vyhodnotit, že jsem to splnil. Takže stěhuju se. Tak, pa. Tak. Tohle budu se nějak pořešit. Jo, počítá. Tak. Tady nejde o to jenom, že je to větší, ale že já mám teďka momentálně nekonečně, že si je můžu stále craftit. A jak jsem slíbil, anyway, Katy. Už funguje tady Vykřičník Store. Začíná psát Vykřičník Redeem. Třeba Brno.
Jenomže já nemám žádný body. Ty, na kdy to máš? No co asi? To D&Dčko tvoje. No ale jako na kolik, pičo? Na kolik hodin? Kolik, kurva? Je takhle, no, vidíš, není to... No, a já jdu vytvořit další kostku, což znamená. No si myslíš ty, že je domácí násilí. Ale u nás domácí násilí vypadá úplně nějak jinak, teda co? Ano, a nedokoukal. Proč pak? Jsem teďka u druhé série. Jako? To bude zase nějaká pičovina. Teda co? Nebo co jíst takto? Já to už mám prakticky celý od tebe. Autoklikr. Your new best friend. To bych mohl čistě udělat, čistě teoreticky. Tak, jak to tam bylo dál? Jo, arestovat to mám. Já zapomínám, že to musím dělat takhle. Mě momentálně baví hry od tvůrců Genshinu. Takže Honkai Front, Honkai Starlane, potom ještě ta jejich hra, to nevím jak se jmenuje, jo, Tears of Themis a Genshin Impact. To chce energii.
Já už tam mám skoro maximální level. Yep. Moje nyní. Vole, to je k ničemu. Já můžu získat ještě jeden autoklikr. Teďka to aspoň můžu afkovat a farmit to. Ale nic nikdo nemá. Tak. No nic, čete! Máte vy návrh na něco, co bych teďka mohl streamovat? Že bychom přešli, když jsme splnili dnešní goal, že bychom přešli na... na něco jinýho. Ne, a díku to teda ne, to by to ne. Dobře, souhlasíte všichni s Black Holem? Terrarii mám odstreamovanou. Au! Na Terrarii mi nesahaj, ale nebudu ti zahat. A jdeme teda na to Black Hole. Tak kde pak mám ten Steam? Moderátoři mi zatím můžou sepsat hru. Teda jestli to umí. Lego hry bych si zahrál, kdybych nějakou měl, ale já mám jenom tu jednu, to už jsem odstreamoval. Katie, do práce. Stay game a napíše to nemoderátor. Tak já to udělám teda. Tak kde pak mám to bude někde nahoře, tady Black. Naposledy hráno 38.2022. Wait a minute. Já něco zkusím. A díku nepiš mi. Nebo já to udělám jednoduše. Oh no, ona to jde hrát na ovladači. Tak
jdeme to hrát na ovladači. Já co si ním psal? Ježiš, to je ta úroveň. Jip. Takhle ne. Au. Nevím, já nejsem moderátor už nějaký ten pátek. Takže v tomhle se nevyznám. Vole, co tu mám dělat? OK, takhle to nepůjde. Wait, já už vím. Kurva, já to posral. Musím to správně načasovat. Už jsem nás probil. Ne, to bylo špatný načasování. True. Drž hubu, Auriel. Na tebe jsem úplně zapomněl. Bylo to tak krásný, když jsem na tebe zapomněl. No nic, jdeme se podívat, jak na to tady. Takže jdeme znovu. Au, to bolí. To jak to mám udělat? A už to skoro bylo. Já mám pocit, že Twitch na mobilní aplikaci docela sere, jako neúplně, ale o dost míň tam vychází updaty než třeba na počítači. To jsem posral. Kurva. Pere, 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 pere. No nic, jdeme se podívat teda tady dolů. Au, píčovina. Au. Mrtka. Je takhle. To jsem zesral. Tak. Toto jsem taky zesral. Tak se mě, Jorkoši, já to taky stejně na moc dlouho nevidím. Maximálně do 9, ale spíš dřív to ukončím. Až mi dojdou prostě nervy. Měj se. To jsem posral. Takže znovu. Měl...
Jenom, že já to chci mít konečně dohra. Kurva, já jsem kokot! Jako mě Black Hole baví, jen je to prostě děsná odrbač, děsná staračka jako v tom smyslu, že je to těžký. Au, do piči. Já jsem hrál taky Super Meat Boy, takže já to vím. Ne, pičo! Kurva už! Nenávidím tyhle šipky, nenávidím je! Nenávidím šipky. Nenávidím šipky. Tak. Ale no tak. No tak. Tak to nevím, jestli jsem v té lokaci byl. Ují. Super Meat Boy mám taky rozestreamovaný, jo. Já mám rád Rage hry. To be honest. Ale zároveň je nenávidím. Píčovina. To stále čekáš? Vole, vždyť zítra jdeš do školy, musíš jít brzo spát. To je jedno, já už na to jebu. Seriózně. Já si to nepamatuji, jak to tam mám rozehraný. Už jsem to dlouho nehrál totiž. Píčovina! Já se k tomu nebudu vyjadřovat, k tomu tvým, když tak jsem zaspal. Že to nemá cenu. Wait, ne. Neříkej mi, že to mám udělat tak, jak si myslím, že to mám udělat. Jako, víme, jak se dostat k tomu jednomu, a teďka ten druhý tam. Já mám místo teorie, jak se k němu dostat. Jaký Alenu? Já žádnou Alenu nechci. Obzážné Alenu Schillerovou. No nic, abych to viděl tak nějak do půl. Píčovina. A pak bych to ukončil. Maximálně do 3/4. No tak. No ano, já vím. Ne, neukončuj se. Každý můj divák je cenný. Ne!
Já jsem kokot! Ty jsi obzvlášť cený, protože máš diamant. Au! Já ti ho nezamítlo. Vole, to udělal nějaký moderátor. Hele. Kdyby si nebyl cený, tak by si nedostal unban. Serežně, Číčo. Takže neříkej, že jsi bezcenný. Vidíš, Katie ti posílá lásku. A to nemá ani suva. Vole. Já se musím naučit promovat suby u mě na Twitchi. Já vím. Nikdo! Doslova nikdo tu nemá suba. Ani jeden člověk. Proto říkám, že se musím naučit promovat. Píčovina. Ale jestli chceš, aby ti to napsal robot, jo, ty jsi měl gifted suba. To se nepočít. Aby ti robot napsal, kolik máme subu, tak napiš vykřičník subs. Ano, máš mi dát suba. Dostaneš za to spoustu výhod. Například stream bez reklam. Moje úžasné emotikony. Dokonce i na Discordu budeš mít emotikony i bez nitra. Dostupný cross servery. A to se vyplatí. Ok, to má ne. Nope. Tak to nefunguje, Katie. Jež. Navíc. Navíc ještě, když budeš sub, můžu udělat nějaký speciální stream jenom pro suby. Tak, já jsem se tu ptal, co byste chtěli, jako za suby, abyste dali sub. Nějakou výhodu byste chtěli. Ne, to budou takový ty streamy, který bych normálně, to bylo prostě věci, které bych dělal soukromí, ale protože bych měl nějakého seba, tak Katie, neodkládej ty reklamy, pičo! Bohužel, kopium. Bohužel je to tak. Ne, substreamy bych nikdy neudělal. Nikdy bych neudělal substreamy, nikdy bych měl nějaký suby, protože nevím, co bych tam dělal. A proč? Zrovna se tu normálně bavíme. Ale říkám, já jsem se ptal, co byste chtěli jako sub goal, abych udělal za určitý počet subů, abyste dali sub, a taky jaký byste chtěli výhody, aby měli suby. Říkal jsem ti, že v těchto podmínkách to není.
Drž hubu, Auria. Ne, subgoal je minimálně 10. A ne, on si zakládat nebudu. Hele, já měl nápad obarvit si vlasy. Jak jsem to udělal tehdy za affiliate. Hele, Katie, ty si nestěžuj, ty máš soukromý OnlyFans. Ne, 1 milion zase moc. Říkám 10. Nebo 50, savgo. Nikdo. Hele, řekl, kurva jsou kokot, řekl bych to takhle, ani 10 ani pade momentálně není reálný. Ano, 10 je víc reálný, ale stále je to nereálný. Protože momentálně mám 0 subů. Tak jak můžeš říct, že je to víc reálný, když je to vlastně nereálný. Chceš ještě, abych do toho zakomponoval imaginární čísla? Dobře, challenge accepted. Přijímám tvoji výzvu. Wow, wow, to bolelo, Katie. Zapomínáš na jednu věc, já se nevzdávám, takže schválně. A ještě jednu věc se podívám. Jako dneska to určitě nedohraje, protože dneska za chvilku končí. Měj se. The digits in your password must add up to. Počkej, co? Wait, what? Já vím, co to je, ale počkej. Minimálně, jako číslic musí být minimálně 25, já jsem si říkal. Dobře, tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, tak 0, to máme 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 20, 1, 2, 3, 4, 5. Tak co to po mně tady chce? Maximálně. Wait, what? Jo! A proto mi to nesedí. The digits in your parcel must add up to... To musí přidat...
Do 25 se musí přidat, nebo co? Niko. Umím, ale občas je to složitý například. Počet číslic, ano, ale když jsem tam dal 25. Počkej, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Možná, počkej. Ano. 5, 6, 7, 8, 9, 0. 20 jsem jich tam měl. 25, tak. Čup, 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 čup. Počkej, tak to zkusíme znovu. Jak jsem to dělal předtím. Jako, vím, že jich tam musí být 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To máme prvních 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To máme druhých 10. No. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 21, 24, 25. No. What? Já jsem to nějak splnil. A teď to zase není splněný. 3, 6, 9... 12, 15, 18, 21, 2, 3, 4, 5. Jo. The password must include month of the year. Must, should multiply to. XXV, tak. Tak. 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3. Tak. Jo, počkej. Já bych byl můžu klávesnici. Úp. Někdo od Enough Letters. Taky bych měl, taky by bylo dobrý vědět, jak tohle funguje, to je. Takže jinak. Jo, takhle not enough. Aha. Ty seš teda. A tady se ukáže můj slovník.
Aha. Takže to je něco. Takže to je něco, něco, něco. A je tam Erko. Ne. Máš mi slovník. Čemu se směješ, Žodíku? Bych se nedovolil googlit. Takže Erko je uprostřed, dobře. Já a něco googlit, to bych se nedovolil. Já to bych přece neudělal. Najít si slovník. Co si o mě myslíš? Hej, o. Jo, to, jaké jsem byl? A, G. Face of the moon as an emoji. Cože? Moon emoji. No tak já potřebuji... Kopy.
Reny. No nic, no nic. Počkej, co je, wait. O tomhle jsem kurva nevím. Já se nevím, že má Windows nějakou takovouhle funkci. No nic, já musím, mám ještě nějaké povinnosti, takže to si necháme na někdy příště. Já doufám, že se na tento stream nebyl a budu se vás těšit. Zatím. Adios. Omlouvám se, že jsem to takhle rozehrál, ale už jsem ze začátku věděl, že to nedotáhnu dneska.